Vážení přátelé, duchovní sourozenci, rád bych vás pozdravil přes internetovou televizi Cesty k sobě, protože žijeme v době, která vůbec není snadná a přináší nám některá rozčarování, o kterých jsme si mysleli, že bychom nemuseli zrovna prožívat. Víte, že říkal Jan Amos Komenský, že všichni na jednom jevišti světa stojíme a vše, co se zde koná, každého se týče. Svět je školou boží moudrosti a zajisté je, protože každý den vlastně je nová výzva, abychom něco se přiučili, pochopili, prožili i svým způsobem protrpěli, protože svět kolem nás se mění. A Stanislav Grof říkal, že žijeme v době psychospirituální krize. To znamená, že starý svět postupně končí a přichází svět úplně nový, který dává nové možnosti, nové naděje a zároveň i snahu o to být lepší. A právě ten malinkatý rozhovor a poselství je vlastně poselství míru. Víte, že jste se narodili v národě, který má za sebou velmi komplikovaný vývoj a osud. Od doby nepaměti v této české kotlině se psaly dějiny. Všechny různé konflikty, všechny dějinné zvraty šly právě přes tuto českou duchovní kotlinu. A právě poselství z Prahy bych vám chtěl předat, protože v tuto dobu, když si vezmeme, tak se víceméně objevuje rezonance dějin. Píše se rok 2022. Zde v naší zemi máme tu velikou milost, že už prakticky přes 70 let, když nepočítám rok 1968, žijeme v míru. A tato věc se nám zdála být úplně samozřejmostí a najednou se stalo to, že k nám do naší republiky přišlo něco kolem 500 000 uprchlíků. Z toho jsou to vlastně především ženy a děti. A musím říct, že jsem na náš národ velice pyšný a hrdý, protože jsme jim poskytli vlastně ze dne na den, kde mohli se vyspat, mohli se najíst, mohli dát během týdne děti do škol. Je to úžasný a chtěl jsem vám za to všem poděkovat, protože, jak to bylo napsáno v tom písmu svatým, v posledním soudu v Janově apokalypse, kdy Kristus říká, děkuji vám, že jste mě dali najíst, když jsem měl hlad a děkuji vám, když jste mě dali oblečení, když mi byla zima a děkuji vám za to, že jsem měl kde hlavu složit, když jsem byl unavený a ti všichni kolem říkají, ale pane, my si na to nepamatujeme, že bychom ti pomohli, my jsme tě nepotkali. A on říká, jestliže jste nejposlednějšímu z vás pomohli, mně jste pomohli. A za to bych vám chtěl moc poděkovat, protože žijeme v době, kdy o našem národě z hlediska sčítání lidu a náboženského vyznání, tak podle tohoto sčítání Evropské unie vypadáme jako národ, který není vlastně nábožensky aktivní, protože je nejméně věřících z celé Evropské unie. Ale já si myslím, že my jsme se dostali do fáze, kdy nám nikdo nemusí říkat, co máme dělat. Jestli máme někomu pomoct, nebo prostě to tak cítíme a je to spontánní. To znamená, že vlastně nepotřebujeme už, jak se říká, křesťanské školení, protože všichni jsme vlastně mniši v každodenním životě a je právě určitá míra nenásilí, která je nám bytostně vlastní. Když se podíváme do dějin, tak období, kdy náš národ prožíval rozkvět, je období Karla IV. To znamená počátek 14. století. Víte, že se Karel IV. Narodil 1316 a Karel IV. Byl vlastně otec národa, jak byl pojmenován. A my navazujeme na tuhletu tradici. Samozřejmě, že ve chvíli, kdy otec vlasti zmizel, tím, že zemřel, tak jeho synové nebo syn převzal vládu
a ta vláda vůbec nebyla jednoduchá, nakonec vyústila v kostnický proces s mistrem Janem. A víme, že z toho vzniklo spousta problémů a reformací a nových začátků a zároveň i nových konců. A dokonce nad naším národem byla katolickou církví vyhlášena kletba, která do dnešního dne nebyla zrušena. No a roku 1457 byla založena jednota bratrská sedmi bratřími, kteří už chtěli skoncovat s tím násilím, které se vlastně v té Evropě rozpoutalo a přáli si, aby tento náš národ žil dle hesla jednoty bratrské. Omnia sponte fluat, absit violentia rebus. Nechť vše samo od sebe plyne, ní žádného násilí. V tom je řešení. Právě úžasná věc. Nenásilí je něco, co je nám bytostně vlastní. Je to v podstatě to, kdy člověk odevře srdce a Pán Ježíš vstoupí do této vnitřní svatyně. A když vzpomeneme na Jana Amose Komenského na Labirint světa, ráj srdce, tak poutník, který byl doprovázen mámilem a všudy budem, tak se dostal nakonec na hrad Fortuna, neboli Štěstěna, řízením osudu. A tam přišlo komoňstvo šalomounovské, které tvrdilo, že vymítilo všechny neřády lidské, ale že se za jakýchsi okolností objevili pod jinými jmény. A řekl bych, že i v dnešní době to tak vypadá. Protože jsme si všichni mysleli, že bude už trvalý mír a že budeme žít tak, jak žijeme doposavat a budeme rozvíjet ideály nenásilí, ahimsy. A teď proč vlastně jsem se rozhodl oslovit vás jako diváky a podělit se o svůj zážitek? Protože přibližně asi dva dny potom, co ten konflikt vypuknul, tak se mi ve snu objevila moje kamarádka Vlastička, která nám vařila vždycky na jogových setkáváních v Orlovicích a vzala mi takhle moji hlavu do dlaní a přiblížila si ji a řekla mi, chlapečku, neděláte to vůbec dobře. A to mě docela leklo, protože jsem si říkal, co to je. Tak říkám Vlasti, a co děláme špatně? A ona říká, víš, vy všichni teď přejete Putinovi smrt. A čím víc mu budete ho nenávidět, tak tím víc on bude bojovat. Protože zlo vede zase ke zlu. Prostě je to přirozený proces duality světa, v kterém žijeme. A měli byste se modlit, aby do jeho srdce pronikla láska. Komenský říkal, že je potřeba vše prohřívat teplým světlem lásky. A byly 3 hodiny v noci, jsem se probudil z toho sna. A ještě, jo, ještě tam byla jedna věc a říkala, a tomu panu prezidentovi Zelenskému, prosím tě, posílejte lásku taky, protože jako on má teď takovej strach o svůj národ a má tolik nenávistí, že je pochopitelné, on potřebuje taky plno lásky. A tak jsem se začal modlit a říkal jsem si, Otče nebeský, smiluj se nad námi. Prosím tě, pošli do Kremlu Putinovi co nejvíc lásky do jeho srdce, aby jeho srdce se obměkčilo, aby miloval bližního svého, aby se neděli další krutosti, aby nedošlo k tomu, že budou vražděni nevinní lidi. Prosím tě, aby se neopakovaly dějiny, aby už se ustali a tak dále. A myslel jsem i vlastně na toho pana prezidenta Zelenského a vlastně na všechny lidi dobré vůle, aby prostě se ten svět, tohleta agrese zastavila. A Vlastička mi říkala, kdyby v celé Evropě a na všech kontinentech se lidé dokázali na 5 minut stišit a modlit se za lásku do srdce agresoru, tak je okamžitě po válečném konfliktu. A já vás prosím, jestli byste se zamysleli nad tím, co vám říkám, co mě nepřišlo z mojeho rozumu, ani z toho, že bych nějakým způsobem se utápěl v nějakých, jak se říká, idealistických představách. Prosím vás, přátelé, kamarádi, duchovní sourozenci, zkuste toto mírové poselství
každý z vás ve svém srdci odevřít. A vzpomněl jsem si na výrok Kristův, který říká, milujte své nepřátele. Dokonce starý Číňan k tomu podotkl, kým bys dneska byl, kdyby jich nebylo. A vlastně neznamená to, že bychom souhlasili s tím, co se děje, to v žádném případě. Pomáhejme si navzájem. Víte, 600 let před křesťanstvím se objevil Siddhartha Buddha, který založil žebravý mnišský řád. A když se optali Siddhartho, proč si založil žebravý řád, proč nemůžeme jít do světa, ale máme se odříkat práci, nemáme shromažďovat majetek, nemáme se dotýkat lidí druhého pohlaví a máme zpívat bhajany v jazyce pálí. On říkal, víte, každý den ráno vstávejte ještě dřív, než vyjde slunce. Očistěte se, vykoupejte se ve studené vodě, pak oblíkněte vyprané čisté oblečení na sebe a běžte do nejbližší vesnice nebo města. Vemte žebravou misku do svých rukou a stoupněte si beze slov na veřejné prostranství, třeba na tržiště. A tam stůjte, nikomu nic neříkejte. A jestliže do 12 hodin, kdy je slunce nejvyšší, vám někdo dá něco k snědku, tak to tam nechte. A až uvidíte, že je slunce na nejvyšším místě, tak potom běžte tiše zase do svého lesa, rozjímat a meditovat a snězte to jídlo v ústraní. Ale do druhého dne si nenechávejte ani sousta. A pak, až slunce zapadne, si běžte lehnout a druhý den to opakujte. A jestliže vám ten první den nic nedají, tak to nevadí. Druhý den, třetí den, jestli budete schudnete a budete hubení, vyzáblí na kost a po měsíci a stále vám nic ty lidi nedají, to nevadí. Nikoho o nic neproste, nikomu nic neříkejte. Ale objeví se tam třeba v tom městečku jeden člověk, kterému se vás zželí. A ten začne vás vlastně se o vás starat a tím projeví milosrdenství. A čím víc lidí bude moct projevit milosrdenství, čím víc bude váš příklad přitahovat ostatní, tím bude na světě líp. Víte, buddhismus je cesta nenásilí. Je to cesta ahimsy, je to cesta vlastně tichého pozorovatele. A víte, že Dalaj Lama říkal, že já nejsem tady od toho, abych vám kázal. Já jsem tady od toho, abych nasytil hladovějící, abych pomohl trpícím a usnadnil jim jejich život. Já jsem tady od toho, aby ti, kteří jsou nešťastní, byli šťastní a ti, kteří nemají v srdci lásku, tak aby ji nalezli. A myslím si, že tahle ta úžasná myšlenka je nám jako národu velmi vlastní. Když si vzpomenete, měli jsme prvního husitského krále, krále Jiřího z Poděbrad. Patří to k nejdelšímu období v našich dějinách, mimo novověkých dějin, kdy jsme žili v míru. Dokonce Jiří z Poděbrad odhodlal se obejít všechny evropské dvory s poselstvím o tom, aby se v Evropě zastavily války, aby se lidé sjednotili, aby žili v míru. A toto poselství přeložil do angličtiny Lev Nikolajevič Tolstoj, který právě pocházel z Velké Rusy. A představte si, to možná nevíte, že autor Vojny a míru byl ten, který byl předseda celosvětového esperantského sdružení. A toto poselství krále Jiřího z Poděbrad, husického krále českého, se dostalo v knihovně k nějakému pánu, který se v té době nenazýval Mahatma Gandhi. Ale on si to přečetl a pochopil, že jestliže má zbavit Indii nad vlády Angličanů, tak to musí proběhnout jedině mírovým, nekrvelečným a nebojovným způsobem. Takže jsme vlastně inspirovali svatého Mahatma Gandhiho k tomu, aby vlastně Indie se osvobodila a podařilo se jim to. Proč by se to nemohlo podařit v současné době? A dokonce citát Lva Nikolajeviče Tolstého je úžasný a pod něj bych se podepsal, že dokud na světě budou jatka, budou války. Prosím vás, jestli chcete přispět k mírovému řešení toho konfliktu, tak víte, že se zdražuje teď maso, v každém obchodě stojí už dvakrát tolik vepřové a hovězí. Podívejte se, 2/3 obyvatel na zeměkouli jsou vegetariáni.
A Světová zdravotnická organizace Českou republiku vyhlásila jako národ, který má největší výskyt rakoviny konečníku a tlustého střeva. V tom máme skutečně světové prvenství. Odpovídá to tomu, jak žijeme jako národ. Ale máme dobré srdce, přátelé. Zkuste teda něco změnit ve svém životě. Udělejte to, že každý den ráno vyběhnete za světový mír. Uděláte to, že můžete se samozřejmě dobrovolně rozhodnout, že se zřeknete masa. Můžete dobrovolně udělat to, že pomůžete někomu, kdo potřebuje. Musím říct, že my jsme v rodině, vlastně, ač máme 8 dětí, 3 roky nebo možná 10 let, já nevím přesně, u nás bydleli Ukrajinci ještě, než vlastně došlo k této situaci. Ale teď nás žije v rodině 11, takže už tam nemáme místečko, kam by se kdo vešel, už se vlastně narodilo teď o víkendu 8. vnouče. Ale musím říct, že prostě je potřeba, aby jsme si navzájem pomáhali právě. To je jediná cesta. A když spojíme svoje mysli, tak určitě, jak to říkal Jana Amos Komenský, to je nádherné rčení. Přátelé, nebojujme se zlem, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Víte, asi nepomůžou teď zbraně, které horentně budeme dodávat. Nepomůže to, že budeme přilívat benzín do ohně. Pomůže, když ve svém srdci budeme mít obraz toho, jak bude budoucí svět vypadat. Staňte se vizionáři budoucnosti. Prostě nechme, aby tento, jak se říká, svět, který nás stále přesvědčuje, že je boj o moc, boj o existenci, strach ze smrti, teď je to úplný nesmysl, protože nebojujme se zlem, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Teď, když si vezmu tady růžení do ruky, vidíte, tady tomu se říká indická mala. Obsahuje 108 korálů. A když vezmete 1922, to je letošní, pardon, 2022, čili 2022, a odečtete od toho vznik první světové války 1914, tak dostanete přesně 108 let, které uplynuly od první světové války. To byla jedna z nejhorších věcí, která se mohla odehrát. A já jsem přišel na to, že vlastně každý ten rok, od roku 1914 až do roku 2022, a ten letošní rok je rezonanční, který je má jenom připomenout, aby jsme nezapomněli, že tudy cesta nevede. Protože doposavat 13 000 let na zemi vládli muži. A vidíte, kam ten mužský svět dospěl. Kdyby na zemi byl matriarchát, to znamená původní mírumilovný přístup, tak si představte tu úžasnou věc, kdyby zítra došlo k tomu, že světový parlament by požádal ruský národ a ukrajinský národ, aby si zvolili prezidentky ve svých zemích. A ty by se sešli, tak by jistě do 12 hodin pravého poledne dokázali sjednat mír. Ale mír trvalý, protože žádná z matek nepošle bojovat svoje syny, aby byli zabiti. Ale muži to klidně udělají, protože jim to připadá, že je to vlastně v základě vyššího principu nezbytně nutné. Ale podívejte se, přátelé, nic není nutné, jenom to, aby jsme žili v lásce. Víte, že Albert Einstein, který objevil tu slavnou rovnici E se rovná MC na druhou, a tak byl zahájen atomový věk. Já jsem sám fyzik, chemik, astronom, mystik, a musím říct, že jsme třeba postavili družici, která obíhá tuhle planetu Zemi od roku 2017. 23.6. vystartovala z indického Bajkonuru a od té doby vlastně stále žije. Je to nejdýl žijící takhle malý satelit na světě. S námi vystartovalo 50 satelitů z celého světa. Kanady, Austrálie, Evropy, asi z 10 zemí Evropy a i z Nového Zélandu. A všichni umřeli do 14 dnů a my žijeme. Je to zázrak, musím říct. Jako vědec stále nechápu, jak je to možné. A děkuju všem kolegům, kteří se na tom projektu podíleli. A musím říct, že stejně tak by nikdo nevěřil, že je to možné. A já vám říkám, že je možné, aby prostě
utrpení, které teď vypuklo, ten oheň, aby přijeli hasiči, andělé míru a aby tento konflikt byl zažehnán. A bude zažehnán, když nám všichni s tím pomůžete, protože tam, kde je přineseno světlo, poznání, tam mizí zlo, nenávist, válka, všechno to, co nechceme, aby v budoucím světě bylo. Existoval kněz Jan Maliarik, napsal úžasnou knihu, která se jmenuje Celozemský univerzální stát. Vznikla v roce 1922, čili před 100 lety. A dva roky, před 2 lety, mi můj kamarád Jeníček Oršulík z Ostravy, za což bych mu chtěl poděkovat, je mu 91 let letos, vydal 2000 těchto knih a 500 mi přistalo na paletě na mém dvorku. Kudy chodím, tudy ty knihy rozdávám. Kdybyste tuto knihu chtěli a budete-li chtít přispět k tomu, aby se tato myšlenka celozemského univerzálního státu mohla dostat do světa, tam je všechno napsáno, co je potřeba udělat. A vlastně je to v tom duchu, co jsem dneska chviličku vyprávěl. Prosím vás, napište na e-mailovou adresu markéta.fuková@seznam.cz. Ještě opakuju, markéta.fuková@seznam.cz. Nechte tam svoji adresu a když budete mít zájem o tuto knihu, tak vám ji můžeme nějakým způsobem dopravit nebo si pro ní můžete přijet. Stačí se s náma spojit. Víte, jak se říká vždycky na Vánoce, pokoj lidem dobré vůle, gloria in excelsis Deo. A jestli dovolíte, zkusíme se pomodlit Otče náš za tento svět, který nekončí, ale začíná nová epocha míru, lásky a porozumění. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jak v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dejš nám dnes a odpust nám naše viny, tak jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, veškerá moc i sláva na věky věkův. Amen, amen, amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou. Ty jsi požehnaná mezi ženami a požehnaný plod života Tvého Ježíš. Svatá Matka Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodině smrti naší. A neuveď nás v pokušení, Bože, smiluj se nad námi, Bože, ty nás nejlépe znáš, prosím tě, zhlédni na nás. Prosíme tě, aby si sem poslal anděle léčitele našich srdcí, aby rozehřáli naše skamenělé srdce, aby nám poslali lásku a ráno, až se probudíme, mohli jsme říct, Otče nebeský, řekni mi, s čím ti můžeme pomoct. A aby jsme slyšeli, co na nás požaduješ, s čím ti můžeme být nápomocní. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás. Prosíme tě, Bože, aby válka na Ukrajině skončila, aby během několika dnů to krveprolití úplně zbytečné nevinných lidí skončilo, aby lidé žili v míru a v lásce. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás. Prosíme tě, aby si ochraňoval naše blízké, aby si naše rodiny chránil, aby nic podobného nás nemohlo postihnout. A aby lidé, kteří utíkají z tohoto nešťastného konfliktu, a aby jsme jim mohli odevřít svoje srdce. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás. Otče nebeský, smiluj se nad námi, a prosíme tě, abys nám dal tolik odvahy a trpělivosti své, aby jsme mohli snášet věci, které nemůžeme změnit. Otče nebeský, prosíme tě, dej do našich srdcí tolik odvahy, aby jsme mohli změnit věci, které můžeme změnit. Otče nebeský, prosíme tě, dej nám tolik své moudrosti, aby jsme mohli rozlišit dobré od zlého, aby jsme věděli, co je správné. A Otče nebeský, prosíme tě, dej do našich srdcí lásku.
A ta láska, aby nebyla pro nás jenom, ale aby jsme ji mohli dávat všem lidem dobré vůle a dokonce posílat i těm, kteří nás nenávidí, i těm, kteří způsobují zlo, i svým nepřátelům. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás. Prosíme tě, aby na světě zaujala místo láska, naděje a víra, tyto klíče k nebeské bráně. Prosíme tě, aby jsme svoji reinkarnaci nepromarnili a aby jsme pochopili všechno, čím jsme se provinili v minulosti, aby stará karma nedoběhla a nedostihla nás, ale aby jsme pochopili, v čem jsme chybovali a aby jsme odpustili nám, druhým, sobě a všem a aby karma stará, která na nás teď doléhá s velikou silou, aby nám byla prominuta. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás. Přátelé, prosím za to, aby toto poselství jste posílali a upozornili na to všechny lidi dobré vůle a aby se dostalo k těm, kteří to potřebují slyšet. Jestli máte někoho, kdo by mohl to tlumočit v ukrajinštině nebo v ruštině a i v jiných jazycích, toto mírové poselství tryská z Prahy jako pramen lásky, národa, který je nenásilný a laskavostí zvítězil nad všemi svými nepřáteli, protože je miloval a odpustil jim. A já jako se svým jménem Adolf Inemann vím, o čem mluvím, přátelé. Prosím vás, abyste se vzájemně milovali a abyste byli laskaví nejenom na druhé, ale i na sebe a toto mírové poselství předávali dál. Takže vám děkuji za vaši pozornost, za váš čas a mějte se, ať vás Bůh také miluje, protože bez Boží milosti jsme úplně malí a nicotní. A jak říká prorok, kdybych mluvil jazyky andělskými, ale lásky bych neměl, nic bych neměl. Omnia sponte fluat, absit violentia rebus. Nech vše samo od sebe plyne i žádného násilí. A takto se scházejme, konejme a rozcházejme. Pokoj vám.